Epidemiologové varují před mimořádnou aktivitou klíšťat. Za první polovinu roku lékaři nahlásili 106 nakažených. To je nejvíc případů za 10 let. V posledních letech byla pětina všech infikovaných v zemích Evropské unie právě v Česku. Na Královéhradecké infekční klinice mají přes léto rušno. Před 4 dny přijali i Jiřího Réha. To už nemluvil, nejedl a podle svých slov ani nevnímal okolí. Se mě strašně motala hlava a měl jsem dvojitý vidění. Manželka mě říká, že jsem měl hlavu strašně oteklou a že to bylo tak, tak. Tak u týdnu se lepší trochu. Jo, dneska jsem se nadlával. Kde ani kdy se na něj klíště přisálo, neví. Tam prej mohlo být před měsícem, před půl rokem. Dnes se už cítí líp a učí se chodit. Abych se zase, jak se říká, naučil hýbat, tak uvidíme. Ty případy jsou od lehčích forem až po těžké, s obrnami končetin, s poruchou vědomí. Co je zajímavé, že první jsme měli v časných jarních měsících, to znamená březen, duben, což dříve nebývalo. Třeba na klinice infekčních nemocí Ústřední vojenské nemocnice přijali od začátku roku už 10 pacientů s vážnými příznaky klíšťové encefalitidy. To je dvakrát více než loni. Klíšťata jsou totiž letos mimořádně aktivní. Přeje jim počasí, teplo a časté přehánky. Tady vlastně se můžeme podívat, už jsme našli klíště. Tady vidíme vlastně další nymfu, tady dokonce i třetí. První klíště tady vědci zachytili už v únoru. Říkají netypicky brzo. Aktivní jsou navíc v posledních letech až do listopadu. Máme vlastně i letos rekord, kdy jsme za cca vlastně za 2 hodiny vlajkování našli přes 750 klíšťat na jedné ploše. Tady? A to jsme stále ve městě, na severu Prahy. Právě v městských parcích je nakažených klíšťat podle odborníků nejvíc. Třeba limskou boreliózu, kterou rovněž klíšťata přenášejí, má ve městech až polovina z nich. V lesích je to průměrně 5%. Tomuto týdnu nahlásili lékaři 276 pacientů s encefalitidou. Česko tak zůstává mezi zeměmi s nejvíce nakaženými. Na nemoc přitom není lék. Doktoři jen zmírňují příznaky, jako v případě Jiřího Réha. Obtíže, jako je obrna končetin nebo poruchy vědomí, ale často přetrvávají i rok. Předejít tomu může hlavně očkování. Pro lidi nad 50 let je zdarma. Kateřina Lunerová a Kristýna Kolovrátková, Česká televize.